Vítáme vás u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte bezpečná cesta do školy, projekt Kuřimské radnice, zahájení školního roku, dietní jídla ve školních jídelnách v Kuřimi a na závěr komunitní plánování sociálních služeb druhý díl. Významné téma, které se již nějakou dobu řeší a diskutuje, je vyřešení bezpečnosti u budovy Komenského. Když už stojíme tady u té Komendy, tak můžeme si říct o tématu bezpečnějšího provozu tady v tomto prostoru. Tady za tím mostkem, který v tom příštím roce, ten se bude dělat až v příštím roce, kde bude chodníček, tak děti bezpečně přijdou do tohoto prostoru, ve kterém chceme ne až v příštím roce, co nejdřív. Chceme udělat cestu v tuhle chvíli připraven projekčně, jak teda po stránce projektu chodníku, tak po stránce projektu toho zahradního prostoru. Chceme, aby to bylo i pěkné, nejen funkční, ale i pěkné. Tady by se otevřel ten plot a děti i s rodiči by mohli touto cestou bezpečně jít až do školy. To je to, na čem teď pracujeme, to by mělo být z těch všech opatření v podstatě asi nejdřív. Parkoviště a bezpečný příchod ke škole. Nevyřešené ovšem zůstává téma dopravní situace před budovou. Nejsme schopni se většinově shodnout na řešení. Jsou tam dva návrhy, jeden řekněme takový jakoby malý kruháč v tomto prostoru. Jeho výhodou podle těch, co to prosazují, je, že dítě je přivezeno ráno do školy, vypuštěno, auto odjíždí, říká se tomu kiss and ride. Nevýhodou tohoto řešení zase je, že by potom ale tady ubylo takových 5 parkovacích příležitostí, které tady dneska reálně jsou. A zároveň ona žádná značka kiss and ride není, že? Takže v podstatě jde velmi obtížně někoho přimět k tomu, aby tady stál pouze po tu dobu cesty s dítětem do školy a zpět. Takže i nadále prostě lze počítat s tím, že tady prostě ty auta nějaký budou stát, zastaví tady a hold prostě. Mám silný pocit, že ta potřeba těch parkovacích stání tady bude nadále. A ten kruháč je ale určitě bezpečný v tom způsobu výjíždění, protože u těchto kolmých stání to vycouvávání je problém. 2 měsíce prázdnin jsou nenávratně pryč a pro děti, žáky a studenty opět nastal čas usednout do školních lavic. Ti starší už ví, co je ve škole čeká, nové to ovšem je pro děti, které přechází z mateřské školky do prvních tříd. V letošním školním roce je počet prvňáčků rekordní. Na základní škole Jungmanova byly otevřeny 4 první třídy a bude je navštěvovat 95 nových dětí. Kapacita je tak téměř plná. V prvních třídách tu kapacitu ještě máme částečně volnou, částečně, ale v některých ročnících, jako je 3. ročník, 6. ročník, tam už musíme žáky odmítat. Novinky, které čekají děti v novém školním roce, tak je dotažení do konce žádosti o dotaci na čtenářskou gramotnost, to znamená, máme 100 tisíc na vybavení školní knihovny, máme 660 tisíc na výjezd žáků do Německa a do Anglie. A další nějaké volné prostředky, které budou sloužit k výpočetní technice v souvislosti se čtenářskou gramotností. Dále se podařilo zajistit řádově 200 tisíc z projektu 57 ministerstva školství na technickou výchovu. A tak, jak jsme se zde sešli, tak jsme vybudovali z gruntu nové školní dílny. Období prázdnin ve školách je obdobím, kdy probíhají mnohé úpravy tak, aby se žáci mohli vrátit do vylepšeného prostředí. Každý nový školní rok vždy zahajujeme se školami, které jsou vylepšené, opravené, lépe vybavené. Platí to samozřejmě i o letošním roce. Změnilo se hodně věcí na základní škole Tyršova, opravovaly se sociální zařízení, v jídelně bude nový nábytek, těch změn tam bylo více. A hlavně připravuje se nová velká investice, která by měla být za několik týdnů zahájena, a to je přístavba nového pavilonu na základní škole Jungmanova, kde bude nových 6 tříd, které budou sloužit především žákům z 1., 2., 3. ročníku. Změny neproběhly jen ve školních budovách, ale mnohých změn se rodiče a děti dočkají například i v oblasti stravování. Pokud jde o vůli zřizovatele, tak podařilo se konečně prosadit druhý oběd na Tyršovku. Podařilo se domluvit přípravu dietních jídel.
toho se zhostila Jumanka, ale bude se to rozvážet po ostatních školách. No a to považuji za takové ty největší úspěchy v oblasti stravování. Pokud jde o družinu, podařilo se navýšit kapacity, tak abychom mohli pojmout všechny, co to potřebují a neodmítali. Pokud jde o rozšíření kapacit výukových, tak ještě se nepodařilo, ale zatím se daří připravovat stavbu přístavby tady základní školy Jungmannova. V tuhle chvíli ještě se díváme na objekt, který tady už možná v době vysílání této reportáže nebude stát. To je první etapa té výstavby. No a pak proběhne výběrové řízení na dodavatele stavby. Doufám, že se nic nepokazí a že začátkem roku 2017 tady bude stát nový 6třídní pavilon s malou tělocvičnou. A to nejsou samozřejmě jediná opatření, celá řada dalších drobnějšího rázu byla prováděna ve spolupráci s řediteli škol, jak za účelem zajištění té výukové kapacity, tak za účelem vylepšení těch poměrů ve škole. Já bych chtěl ještě na závěr složit dvě poklony. Jedna poklona, ta větší, je rodičům za to, že oceňují práci našich kantorů a svěřují nám děti. A druhá poklona je našemu zřizovateli za to, jak se postavil k vybudování nových kapacit, které čekáme do roku 2017. Zahájení nového školního roku se netýká jen žáků základních či středních škol, ale i dětí, které chodí do škol mateřských. I tam nastoupilo spoustu nových tváří. Do mateřské školy se v letošním roce dostaly všechny děti, které jejich rodiče žádali s datem narození, teď už dokonce některé i lednové. Čili tak, jak se postupně tříbí seznam těch, kteří skutečně do mateřské školy nastoupí, tak narůstá také počet těch později narozených, které můžeme do mateřské školy vzít. Čili teď všechny tříleté děti s datem narození až do ledna bereme a budou mít místo zajištěné. Pokud se jedná o jesle nebo zařízení, které by se staralo o děti dvouleté a mladší, zatím takové zařízení v Kuřimi nechystáme. Ono to není až tak úplně jednoduché, to za prvé, a za druhé stále tady vnímáme otázku, jestli takovéto zařízení je pro děti. Teď nemluvím o rodičích, ale jestli je pro děti opravdu to nejlepší, jestli ta rodičovská péče není lepší než sebelepší zařízení nějakého hromadného vzdělávání nebo hromadného starání se, jak to mám říct. Takže zatím nezvažujeme, zatím nepřipravujeme. Přestože jsme v minulém vysílání již přinesli rozsáhlou reportáž o novinkách týkajících se školství v Kuřimi, přinášíme ještě doplňující informaci o přípravě dietních obědů na základní škole Jungmannova. Její jídelna bude chystat dietní obědy i pro základní školu Tyršovu a mateřskou školu. Významná, i když se netýká příliš velkého počtu dětí, tak významná pozitivní změna je, že jsme požadovali, aby byla zavedena dietní strava, aby školy mohly nabídnout rodičům pro děti s mléčnou dietou, s dietou šetřící, anebo s dietou bezlepkovou, aby mohli nabídnout také obědy. No a základní škola Jungmannova se toho úkolu chopila, zhostila a v tuhle chvíli ve spolupráci s základní školou Tyršova i mateřskou školou zajišťujeme rozvoz právě těchto obědů, tak aby zhruba v té polovině září, nebo řekněme v druhé polovině září, i tahle ta nabídka plně fungovala a aby se po školách tyhle ty dietní jídla mohly rozvážet. K tomu, aby si rodiče dítěte mohli dietní stravu objednat, musí doložit potvrzení od lékaře o potřebě některé z již zmíněných typů diety. Bližší informace samozřejmě poskytne vedení jednotlivých škol. V minulém díle o komunitním plánování jsme vám přinesli obecný přehled sociálních služeb. Každá cílová skupina zahrnutá v komunitním plánování má několik priorit. První skupinou jsou tedy seniori a lidé zdravotně postižení, kde se jedná hlavně o udržení a zkvalitnění pečovatelské služby, která je primárně zabezpečována v centrem sociálních služeb v Kuřimi, ale poskytuje tuto službu i Charita Tišnov, takže už je tady vidět, že nastupuje jiný subjekt, kde je ta spolupráce a potřebnost těch obyvatel se zjišťuje. Pokud se týká další priority, tak je naší velkou prioritou oblast odlehčovací služby pobytové,
která je plánovaná, že by měla být realizována prostřednictvím Centra sociálních služeb, nicméně jedná se i s jinými zadavateli. Ta zatím není rozšířena dál než na Veverskou Bytýšku, nicméně máme ji zařazenou v komunitním plánu. Podporujeme ji, hradí si v plném rozsahu městy z Veverská Bytýška, takže s něma byla projednána tato záležitost s tím, že jim tu službu provádí charita, oblastní charita Tišnov. Představme si pod tím i situaci osob, které stále třeba už pečují o nějakou blízkou osobu nebo se o někoho starají ze svého okolí, ale oni, tito lidé, pokud jsou opravdu třeba 24 hodin zapojeni do té péče o zdravotně postiženého blízkého člověka, tak potřebují také nějaké svoje jaksi psychické zázemí, potřebují také nějakou pomoc. A dovedeme si představit, že ten člověk i takovýto, který nechce tu činnost jakkoliv tu péči přerušit, tak potřebuje se aspoň na chvílečku odpočnout. Takže by to byly tyto případy, anebo případy osob, které nemohou být ve zdravotnickém zařízení, ale už je to vlastně skončeno, to zdravotní vyšetření je skončen pobyt v nemocnici. Oni potřebují jaksi někde být a mít tam veškerou 24-hodinovou péči. A často jsou to si situace, že ty lidé potom přecházejí do domova pro seniory, protože ta odlehčovací služba není úplně dlouhodobá, samozřejmě může mít ty atributy, většinou je to kolem 3 měsíců, ale bývají tam lidé i delší dobu, pokud je to nutné. A to je tedy důležitá věc, která je v současné době potřeba řešit. V současném stavu je velkým problémem, když lidé, kteří pracují, by měli zůstat se svými blízkými doma, což je dnes velmi komplikované. Mnoho lidí si to opravdu třeba dovolit nemůže, už jen proto, že to třeba jsou i mladší lidé, kteří ve svých primárních rodinách zase třeba živí ještě své děti na studiích a podobně. To znamená, je tam jakoby problém, je to generační problém, je to ale problém, i který samozřejmě směřuje do demografie. Já jsem si v této souvislosti vyžadovala statistické údaje, a to i tady z našeho správního obvodu, z podnětu pana starosty inženýra magistra Draga Sukalovského, který vyzval vlastně odbor sociálních věcí a prevence, abychom se vyjádřili, ať už v úrovni analýzy, či jakéhokoliv názoru, na důvodnost zřízení odlehčovací služby v městě Kuřimi. Tato služba je ale velmi drahá, ať už je zřízením nebo samotným provozem, proto odbor vede jednání s Krajským úřadem Jihomoravského kraje a taky s magistrátem města Brna. A my jsme se v průběhu těch jednání za poslední 3 měsíce dozvěděli a zjistili situaci, že je plánována tato odlehčovací pobytová služba v obci Lelekovice. Je tam zájem Betánie, křesťanské pomoci, která vlastně tu lokalitu nebo respektive ten objekt vlastní. A ona má zájem, už má vypracovaný projekt a má zájem prostě participovat na spolupráci, má zájem na zřízení té odlehčovací pobytové služby. Takže je tady několik možností, samozřejmě, že bude na zastupitelích města, jak se rozhodnou řešit tuto situaci. Informace jsou předávány, je řešena analýza, je zhodnocován celý stav. Co je podstatou pro třeba zrovna zřízení odlehčovací služby, ale vůbec jaksi rekonstrukce sociálních služeb v oblasti seniorů a zdravotně postižených, je situace, kdy ta populace stárne. Já jsem si podle těch statistik, které jsem již zmiňovala, zjistila, že na počet obyvatel nebo z počtu obyvatel v našem správním obvodu, který je starších 60 let, 23,65%. To znamená, pracujeme tady někdy skoro s třetinou obyvatel, kteří se dostávají do toho seniorského věku, kdy už tady je na snadě ta práce s tou otázkou zdravotního stavu, potřebnosti sociálních služeb. Takže vlastně my jsme takovým modelem i toho celostátního měřítka, možná i celé Evropy, že ta populace prostě stárne a že je tím pádem nutno a není možné zavírat oči nad tím, jak se tedy s těmi seniory a zdravotně postiženými osobami bude jednat, jakým způsobem jim bude předkládána ta možnost pomoci. Do této skupiny patří i tísňová péče. Tato služba je k dispozici lidem, kteří chtějí být ve svém vlastním prostředí, ale zároveň nejsou izolováni od vnějšího světa a mají tak pocit bezpečí. Ta tísňová péče je realizována prostřednictvím
takových pagerů, který přivolávají pomoc. Vlastně je to napojeno na dispatching a lidé si vlastně tímto přivolají pomoc s tím, aby byli sami zabezpečeni a nebyli v nějakém stresujícím prostředí. A tím velkým přínosem pro ty tísňové péče, ať už je to dělání tím způsobem, jak to tady provozuje vlastně město Kuřim, anebo je to jiným způsobem, tak vždycky je to přínosem pro ty lidi na to, že oni zůstávají zachováni a zůstávají vlastně bydlet ve svém přirozeném prostředí a přitom mají teda nějaký způsob ochrany. My těch pagerů máme nakoupeny 4 ty přístroje, s tím, že 2 už jsou dané k dispozici občanům a 2 stále zůstávají k dispozici volné. K pořízení tohoto pageru je nutné kontaktovat pracovníci odboru sociálních věcí a prevence. Na této službě se vysoce podílí právě město Kuřim, které zakoupilo komunikační jednotky a zároveň ve velké míře zajišťuje i provoz této služby. Byli vyzváni ostatní starostové okolních obcí prostřednictvím našich setkání s nimi, aby také měli možnost pro své občany v rámci rozhodnutí rad a zastupitelstev se rozhodnout pro tuto péči také a pro to její zřízení. Takže to je také velká pomoc, která se nám podařila v minulém období, která nebyla do té doby zřízena. Postupně je realizována i podpora bezbariérovosti v Kuřimi. Ta samozřejmě nepatří jen do první skupiny, ale i do skupiny zaujímající rodiny s dětmi, kde se dbá na co nejsnadnější pohyb rodičů z kočárky. I přesto, že se nejedná o přímou sociální službu, tak město sleduje podněty k tomuto problému. Další velkou skupinou jsou rodiny s dětmi, kde fungují 4 priority. Tou první je služba určená rodinám prostřednictvím mateřského centra, což jsou zejména Kuřimata. Tady se organizují hlavně aktivity pro maminky na rodičovské dovolené. Dále je to podpora Family Pointu, který se v současné době nachází ve wellness centru v Kuřimi. To je místnost, která je zařízená velmi kvalitně pro určitý pobyt krátkodobý pro matky či babičky, dědečky s dětmi i malinkými. Je vybavena tato místnost přebalovacím pultem, hračkami, je vybavena mikrovlnnou troubou pro ohřev třeba kojenecké stravy, je vybavena počítačem. Takže je to takové zázemí, kdy si teda pobytem v Kuřimi, obzvlášť když třeba i není ta osoba z Kuřimi, chce nějakým způsobem ošetřit malé dítě, tak je to tam takové luxusnější než třeba jinde, kde je pouze přebalovací pult. Ten Family Point, ten teda byl financován z prostředků dotačních titulů Krajského úřadu Jihomoravského kraje. Pokud se týká priority 3, tak na tu jsme velmi tady pyšní a velmi, zejména jako odbor sociálních věcí, děkujeme zastupitelům, kteří se vlastně každým rokem jaksi znova v rámci svého rozpočtu k tomu vyjadřují, tak to je psychologické poradenství a diagnostika, kterou mají některá jenom města. K dispozici je tu psycholog, se kterým má město Kuřim smlouvu a proto je tato služba bezplatná. Čtvrtou prioritou pro oblast rodin s dětmi je podpora zřízení nízkoprahového zařízení pro děti a mládež. Máme velký záchyt tady narůstajících problémů s mládeží, zejména v oblasti práce kurátorky pro děti a mládež, takže navíc nutno připomenout, že město Kuřim je největším městem na okrese Brno-venkov, a to sebou nese i tyto problémy. To znamená, té mládeže tady se zhromažďuje více. Samozřejmě by to bylo primárně pro děti a mládež Kuřimi, ale dovedeme si představit, že spousta dětí, která má přestupní stanici v podobě dopravy, která jezdí do Čebína, do Veverské Bytýšky, do Moravských Kněnic, to tedy minimálně, i do České, do Jinačovic, tak tady často musí přestupovat různým způsobem a ten úzel, jak si přepravní té Kuřimi, není zanedbatelný a tak by bylo na snadě, že by klidně toho mohli využívat i děti z jiných obcí, nikoliv jen z Kuřimi. V současné době se hledají prostory pro toto nízkoprahové zařízení. Poslední skupinou zahrnutou v komunitním plánování jsou osoby ohrožené sociálním vyloučením, se kterými se v takové míře v posledním plánu nepočítalo. Je tady k dispozici byt, takzvané podporované bydlení. Možná je to spíše známo pod pojmem startovací byt. Je to byt, který je určen pro děti z dětských domovů, z výchovných ústavů anebo pěstounských rodin, které končí tady tyto pobyty a nemají se kam vrátit. Nemají prostě to zázemí a nejsou to zrovna děti, které chtějí skončit třeba
svou činnost nějakým jiným způsobem, chtějí se někde zabezpečit, mají zájem na sobě pracovat od těch 18 let. A často jsou to děti, které opravdu nemají žádné ani rodinné zázemí s podporou jakýchkoliv jiných blízkých osob. Druhou prioritou v cílové skupině osob ohrožených sociálním vyloučením je podpora a pomoc při zajištění sociálního bydlení. V Kuřimi je vyčleněno pár bytů právě pro lidi, kteří tuto pomoc potřebují. Samozřejmě se do budoucna počítá s větším počtem bytových jednotek. Pokud se týká sociálního poradenství, které je jeho součástí, tak to je samozřejmě alfa a omega práce s veškerou sociální skupinou. Ano, lidé se prostě mohou a mají dozvědět v rámci všech těch skupin, které jsem předtím vyjmenovala, v rámci poradenství, veškeré informace, které by pro řešení své životní situace potřebovali vědět.